připravuje se Pavla Benešová a Jiří Skřivan. Prdele. Mazec. Ty piko, vole, tak teď jsem se, vole. Dvojice dokončila parkour základní v čase 45 vteřin a 80 setin. Ještě prosím o opravu pětky. Celkem 12 trestných bodů na kontě této dvojice. Než proběhne oprava parkouru a bude mít zvoněno Pavla Benešová s Donelym, tak tedy průběžně